Ahoj, já jsem Sabina. Ahoj, já jsem Mucka. My máme v Čekasu na starosti program Studium zahraničí a cílem tohohle videa je představit vám, jak může vypadat vaše cesta za studiem na vysokou školu do zahraničí, pokud si k tomu vyberete právě nás. Nebojte se, není to nic složitého, my vás teďka tím procesem v rychlosti provedeme. Tak jdem na to. Prvním krokem je nezávazná registrace na našich webových stránkách, nebo si s námi můžete spojit telefonicky nebo nám poslat e-mail. A my vám dáme nějaké základní informace a poprosíme vás, abyste nám upřesnili, co vás zajímá, kdy chcete odjet, kam, nebo případně i nějaký obor, jestli už máte vybraný. Poté vás pozveme na informační setkání, které trvá přibližně hodinku a je u nás v pražské kanceláři. Pokud to k nám máte daleko, můžete si připojit i online. Tyto setkání pořádáme pravidelně každé 2 až 3 týdny a vypisujeme termíny tak 2 až 3 dopředu, takže si opravdu máte z čeho vybrat. Probereme na nich veškeré aspekty studia a života v konkrétní zemi. Mluvíme vždycky z vlastní zkušeností a míváme i hosty, aktuální studenty anebo i čerstvé absolventy. Pokud se poté rozhodnete pokračovat s námi, dohodneme se již na individuální schůzce nebo na Skypeu, kde už vybereme vhodné obory a školy přímo pro vás. Zodpovíme také veškeré dotazy a dohodneme se na konkrétním druhu a typu poskytovaných služeb. Pokud ovšem již máte jasno ve všech těchto aspektech, tak tenhle krok můžeme přeskočit. Tak a teď už se můžeme pustit do přípravy dokumentu k přihláškám. My vám zašleme podklady a společně budeme dokumenty zpracovávat. Případně budeme ještě komunikovat s univerzitami, pokud budou nějaké specifické požadavky nebo dotazy z vaší strany. Tak, máme všechno připraveno a můžeme podat přihlášky. Což může být trochu komplikovanější proces, ale nebojte, se vším vám poradíme. Já vám pomůžu podat bakalářské přihlášky. A já ty magisterské. Jedním z největších strašáků studia je jeho financování. Pokud nechcete nebo nemůžete si studium financovat z vlastní kapsy, tak se nebojte, můžete požádat o vládní půjčku, což je naprosto běžná záležitost. My jsme tady od toho, aby jsme vám s tou půjčkou pomohli. Tak, financování jsme vyřešili a teď ubytování. V téhle fázi probereme všechny výhody a nevýhody ubytování soukromí versus ubytování na kolejích. Řekneme vám, kde a jak hledat. Předtím, než vás vypustíme ještě ke studiu, tak si vás pozveme na takzvanou předodletovou či předodjezdovou orientaci, kde vám během 4 hodin řekneme všechny praktické informace, třeba jak si založit bankovní účet, jak se tady nechat pojistit, jak si vyřídit status studenta, co si sebou vzít, kde nakupovat a tak dále. Přichází den D a vy odjíždíte, případně odlétáte za studiem do zahraničí. Samozřejmě jsme tu stále pro vás po celý první rok vašeho studia. Tak co, jdete s náma do toho? Tady jsou možnosti, jak se s náma spojit. Těšíme se na vás.